Tak, to je ten náš nový kávovar Tassimo. Teď si uděláme macchiato kafe. Koukejte, jak to krásně poteče. Teď se udělá krásná pěna. Se vyklepe ruka. Mňam, mňam, mňam. To je pěny, co? Jo, jo. A teď přidáme kafíčko. To je Javiho ruka, jo? Jako. Sale vacía. To je Javiho ruka zase. Já ji nemám tak chlupatou. Sacarina, que estamos a dieta. Jo, dieta, dieta. Tady máme cukříček. A už tečeme. To je paráda to. To je prezentace. Pak to člověk zamíchá, je to úplně jedno, že jo? A je to. Tak. A kafe macchiato je hotový. A je to. Tak pojďte se, jste zvaný, všichni. Šup, uděláme toho víc. Tady máme zásoby. Jste viděli? Este me gusta. To, jak ukazoval Javi, tak tomu nejvíc chutná, to je ten Starbucks, nebo co. Tam vzadu je čokoláda Milka, čajíčky, mňam, mňam. Corte 2, chocolate. Čaj. Čaj, Čaj. další čaj, Čaj. taky čaj Čaj. a ještě jeden. Hele, ten žlutý je sezbíraný přímo někde z Himalájů, nebo co? Tiramisu. Jo, Kafičko. tak dělejte, ty vole, A už vás mléko. veme léta, nikdo sem nechcete přijet, tak honem, šup, čau.